Ježe tady Kytko a vítejte u poslední části na Gamesu. Malo jíst včera. Já vím, že malo jíst včera, ale já jsem za to ospravedlnil, protože včera byl pôst a aspoň jsme si dali taký den bez kompu, lebo aj tak pri něm sedím skoro celý den, takže včera preto nebyl videjko, takže jsem za to ospravedlnil. A takže si zahráme si hru Moody Hexter. Se to space, čo? Controlis. Space. A tak pak. No. Ježiši Krist. Pat? No hovno. Hovno. Ježiši. Ježiši, to vyzerá. To vyzerá jak Super Mars. What the fuck? Dám si kukuricu. Můžeme to zežrat či jako. Chili. Fuj. Ty kokos. A toto je best driver. Ty kokos, to je nevětší. What the fuck? No fajně, dáme si ještě jedno, dáme si hamburger. Počkej, nemůžeme kombinovat. Fuj, jaká hlubí. Ty kokos. Zpředstavte, že jdete po ulici, chlapci. Já jim tak mám na hlavu zpět taky kilové hlubu. Fuj, ty kokos. Fuj. On to má na ksichtě, vidíte tohto? To má na ksichtě, ježiši. A počkej, já zkusím všetko zkombinovat, čisto se nedá si. Já chci nějaké hnusného, ty kokos, to je nemace. Doxichtu, doxichtu, jo. Já jsem prozatr po chodníku. Ty kokos, lagy. To je nevěděl, které boha. The best game ever. My si dáme toto, fuj, to budeme také. Fuj. Oh, ježiš, mě je zle. Tak to hovno. Fuj, to jste viděli, jak hnusné hovno, fuj. Oh. Fuj, je mi zle. Ok, vyzkoušeme si všecko. Trafím vtáka, ne? To se dá i do aut. Ještě nějaké naspeedované. Bože, ty lidé jsou sprostí, ne, počkej. Dáme si takto, to bude úplně hnusné hovno. Ty kokos! Nie, počkej, nie. Jdeme zkombinovat to všecko. Fuj. Ježi. Ale dáme resne, dáme toto, hej. Dáme ještě toto, až jak to bude vyzerat. Ježiši, poj! To je jaké obrovské hovno. Ty kokos! Let's get better. OK, další hra má názov Wake Your Soulmate. To znamená má ex, nevím. Ale nevím, či to je prístupné na YouTube, lebo to je asi nějaká brutalitka. Počkej, jsem. Máme darček. No jasné. Dobře, se také pokud. Vím, že to nebude moc brutálné, ale že? Zakaž. Ježiš. To hry dole mi šlo. To mi se šlo. Preboha. Dver. Jau. Ježiš, to je hovanina. Ono je toto. Zuby. Co to je? What the fuck? Ještě hole. Zahráme si hru Troll Quest. Takže tato hra by mala být na způsob jako MacPixel, tak? Takže musíme spravit největší hovadinu, aby jsme se dostali do dalšího levelu. No tak to bude zajímavé. A pojďme na to.
A 10. No, už to. Jo, do prdele, jsem nechcel dať. Už tam. Do you like games? I want to play a game with you. The sound? Turn off TV to get to the next level. What? No much can you see? Aha. Member, to je, já ani vlastně to je, máme najít úplně nějakou hovadinu, hej. Co to, počkej, co jsem to. Jo, jo, dali jsme to, Troll Quest 5, jo, mohli, hej. Jop, next level. To už je to. What the fuck? Taky chvíli. Nějaký boss. Je kluč. To je kok. Ježiš. Jaký... Sadých to neměl. Počkej, do čeho vyzkoušel takto? Ani. Tak čo sa tu dospravíš? Trololololololo. Vypneme tu ukrajně, necháme na to. Tak čo mám to tu ještě robiť? Co vy chcete tak květko, tak ho to zabije. Tak ho už vám nechápu, že ho to dá ještě robit. What the fuck? Musíme najít nějakou největší chůrovinu, že se to spravit. A nevím, kolik toho už natáčeme. Takže nevadí. Můžete dát potom like, aby se vám to páčilo. Mohli bychom spravit aj inakše wiki, nějaké hoci jaké rychlovičky ještě natočit. No, fajn, necháme, že se to dá robit ještě. Protože jsme si nechal pán debilí, ne? Ale to necháme, nechápu. Nevadí. Nevadí. Fakt totálně necháme, že se to dá ještě robit. Ak vám to už došlo a není, tak... Jaj. Ježíš! To je taká debilná hra toto. Udá to, že vás si tak asi vidím. Určitě zastavím, že to toho zabije. No jasně, toto se vůbec nemohlo stát. A teraz to dáme, ne? What the fuck? Ježiši. What the fuck? To je taká debilina. Dobro. Čo? Tak jsem ho zabil. Aha, tak to možná se zabil. OK, nějaký kůzelný. Ale nevadí, už na to kašlo. Takže jak se toto videjko páčilo, dajte like, koment a budem se těšit na další videjka. Ježiš, dáš duk. A jak se máte?